Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom a tímto vás všechny moc vítám u 20. dílu ze hry The Bureau XCOM Declassified. A splnili jsme posledně všechny potřebné mise, teda ty, co šly. Každopádně, jasně, máme nový equipment. Vemu si zpátky svýho snajpera. Myslím, že to byl Shen, přesně tak. A vyhodím Soldiera, jelikož se mi nelíbí. Vemu si snajpera a dám mu snajperskou bambitku. Jelikož máme plazmovku, ani nevím fakt, kde jsem jí kdy... What the fuck, to nejsi ty, že ne? Ne, ty jsi ten... Ne, tebe tu nechci, já jsem chtěl Shena do pytle. Vypadni. Tak, Shene. Pojď do squadu. A dostaneš tady, on má taky, tyjo, má critical strike, má tady fire mission, té artilerie, to se všechno hodí, obzvláště tady při v této hře, tak. Equip, má plazmovku, taktické, já ti přemýšlím, já. Tohle mu necháme mu ten taktický, šperky nemá žádný, jelikož je to obyčejný voják, jenom já už levluju dál. A tady to všechno mám. Já je nepotřebuju levelovat. Hele, ten ale Meduza je na ranku 5 už. Takže Manage Agent Details. Roketková. Ten je dobrý na long range, ty jo. What the fuck, co mám dělat? No, tak jako. Vyzkoušíme si ho. The engineer provides heavy firepower by deploying an automated rocket launcher to target long and medium range enemies. Aby řekl, že tady je všechno na dálku, takže je to OK. Turetka je se štítem. A tohle to zvedá damage proti mechanickým. Mu to není mechanický, to je ten sektopot jenom zase, že jo? A dáme jí se štítem, ať něco vydrží. Tak. A vem, takže pane Piotr, to je ten rusák vlastně, co se ke mně přidal. Pojď se mnou. Ty, já mám samý černovský gang z toho teď, ty. OK, close a back a choose mission. Mission select, nemáme vlastně nic, musíme jít. Máme, jak to, že máme? Já jsem myslel, že bychom neměli mít. Minor operace, OK, tak jdeme další minor operation, jakož chci mít splněný všechno. Large outsider tower, just jasný. Prozkoumáme, co se tam bude dít. A tady ta animace už je docela... To je zase nějaký za... Recon mentioned anything about a fire, Carter? Yeah, but Falk assured me it was outside the area of operation. You're awfully trusting, Carter. Trust has nothing to do with it. Fire or no fire, our job is to find the mosaic spire and poison it. To je zase nějaký zábavný park, ne? Každopádně... Tamhle mi bylo řečeno, tam dál nesmíš, tadyhle dál taky nesmíš. Jo, to jsou zase ty očarovaný lidi tamhle, že jo? No jasný, počkej, když dám takhle, ne, houby. No jasný. A co toto? Jo, shotgun. Počkej, to je nějaká novinka, ne? Jo, to jsou jenom, já si myslel, že nemůžu jako skrnout tady ty věci. No to je jedno, každopádně tohle bude zase taková ta divná mise, kde tady bude spousta divných věcí. Těch sleepwalkerů a tak dále. Něco už, já jsem si nechal... What the hell is a mosaic spire? Oh fuck. Think of it like mosaics at gin mill and the spire tends the bar. And all the alien seeds for miles drink up whatever the spire serves them. Right, right, I see. And we're gonna poison the booze supply, so to speak. You got it. Some accident happened here? That's no accident. These people made a stand. Každopádně já jsem udělal jednu... Co to je, jak sakr? Já jsem si nevzal tu
pistolku plazmovou obyčejnou, já tu budu chodit s tou heavy, no dobře, no tak. Nemám moc nábojů, bohužel. OK, no ale. Saving, dobře, teď nutně potřebuju uložení, ty. Nechápu, ty. Get ready, boys! Jdeme to vystřílet. Ambush. Takhle mě na tuty nikdo nevidí. Sice mám vidět záda, ale no a co? No a co? Takže vyhodíme tady bloba jim přímo do ksichtu. Vyhodíme jim tady medic drone. Aha, to je medic drone. Doufám, že nebude jenom healovat. To by mě docela... Ty všiváku. Ty všiváku, pitomi, co tady děláš? Mouvni sebou, pojď sem. Já tě potřebuju mít tady ty troubu jeden. Tak. On the move. Sice přitom u nás možná už dávno vědi. Tak. To je trapný. Udělejte, kluci, já potřebuju to. Já vás potřebuju tady. Já ti liftupnu, kámo, já ti liftupnu tamhle. Shield Commandera. Já chci vidět tu turetku v akci, takže pojď ven. A ty pak dáš critical strike na toho Shield Commandera. Chci vidět tu plazmovku. No, už bych rád zaměřil, ale... Nevím, ale vypadá to, že se vůbec netrefil na to, že měl kritik. Dal jsem, máš tu plazmovku? S tím moc neumíš, co? No jo, Nigga man, what's up? Já chci vidět, jak to dávají moji vojáci a ono... Vypadá to, že díky těm šperkům, perkům to docela i... Dají... Já bych chtěl říct si kouzlům, ono to... By se to tak dalo asi taky nazvat, ale asi jsem obětoval blobíka artilérii. Oh yeah. Takhle se hraje karting na olympijských hrách. Oh yeah, Maton Elite. Já věděl, že prd si dáte radši tu roketku. Cípni. Každopádně nemám... No, ano, to jsem přesně chtěl před něj předstoupit. Ach jo, fuck it, jebat. Každopádně dostaneš lift up, šmejde. A ty mu dej znovu diversion, ne critical strike. Tak. Cože? Všiváku. Mně připadá, že vůbec... Už máš věž? Enemy moving in, ale já ti na to kašlu, ale počkej. Dáme sem takhle toho mine. A scatter, ten scatter nevím co je, diversion, to je jasný, že sem dáme fakeový target. Což nebude úplně nejhorší, ale tady asi budu muset každopádně použít tohle. Ano, přesně to. Ještě, že ty miny za něco stojí a... Dáme sem ještě, počkej, takhle, musím dát kapinku dál. We need some rockets. Nech mě. Nech, hoď sem! Zasem! Tyjo, ty nejsi to vyhodil. Sakra, trefuješ se vůbec? No nic moc teda. Ne. Já budu šetřit náboje, já jsem tam blobíka. Najď se s ním pár, i když on už je to jenom jeden. Ahoj. Já jsem chtěl dát toho pěstěl. Nepovedlo se, neva. Heavy plasma pistol nechci, chci v obyčejnu, ale oni ty malí šmejdi už mají heavy plasmovku. Všiváci. Nechcete mi dát náboje? Kolik můžu mít? Jenom 25 asi, co? To asi, za to si nic moc nekoupím. Fuck it, nepleť se sem, to není tvoje. No nic, tak jdeme dál, kam je mate, očekovat tamhle tu toveru. Tohle jako první fight nebylo až tak těžké, v podstatě díky přehlednému bojišti. To šlo velice snadno tuto situaci vyřešit. Open! Weapons check, fellas. I'm not sure what's gonna happen when we piss in their well, but we can be damn sure they won't like it. Asi to nedopadne dobře, kámo.
Jestli to máme jenom nějak vypnout, nebo co s tím máme udělat. A energy clip. Jo, holdovat. Is it working? Something's happening. Beams are turning colors. Great. If we can see that, they can see that. Pokud to vidí oni, teda pokud to vidíme my, vidí to i oni. A co mám dělat dál? Asi waiting. Jo, dobré. Get ready for a scuffle. That energy field is coming down any second now, boys. Get ready. Tak pojďte. Defeat security forces. Tož tam přijebu tadyhle. Tuto? Doufám, že tam dostřelí. A radši sem dáme i nějaké ty miny. Drony. Friendly drone out. Přeze mě neprojdeš. Sakru. Oh fuck. Tohle je hodně blbý. Tohle je takovej ten hodně ošklivý, hodně zlej. Ale neměl by mě, na dálku by mi neměl zase to tolik moc co udělat. Cípni. Oh, dobře to schytal všivák jeden. Všiváckej. Nejde to, co? Chcípneš. Vítej na zemi, šmejde. To je všechno, co máte. Klidně dva na mě pošlete. I když radši ne. Vylez, vylez! Oh. Máme víc municí. Klidně pojďte, šmejdi. Klidně pojďte, hele, hele. Podívej, co tady máme. Já teď nemám momentálně nic jiného, čím bych... Počkej, tadyhle dáme ti diversion. Diversion, there! Diversion out! Oh, walk it off! Tohle bolelo! Ale chcípnul, díky bohu. Ten náš blbík, jak si skáče. Kde je ten všivák, co tady ještě tady někdo je, ne? Scatter laser, ha, další achievement tam jsem chtěl. A tamhle je někdo schovaný, já to nemůžu. To je za to, že očekujete nějaký ty spoustu věcí prostě. Kde je ten šmej? Já to asi nechám zabít Silakoida. OK, tak ne. Area secure? To šlo docela snadno. A vždycky se vám zničejí věci po to, co to vystřílíte. To je docela zajímavý. Barnes, mission accomplished. We have to find a new route back to the LZ. What? Barnes, do you read me? Shit. Chytili nám. Something must be jamming our long-range band. What do? We get to the LZ and kill any son of a bitch who tries to stop us. Move out. Oni nás nějak blokujou, nebo co? Já jsem si říkal, že by to bylo extrémně krátký, když to bylo čistě profesionální styl. Kam mám jít? Alternate route, jo, alternatní route a nějaká cesta. Tak jo, půjdeme džunglou. Stejně nechápu, jak by si stihli tohle všechno během takové sekundy postavit. A nejlepší na tom je, že jako pořád se snaží být ty exkomáci úplně tajný, jakože o tom nevíme, ne, jako lidi, ne? Sakra, kde to je F5? Tadyhle. Takže tady odsaď nebude cesty návratu, jak to vidím. Lebo tu byly takovýhle moc velký skoky. Tyhle, nábojnictví. A malá chaloupka. Opuštěná, perníková. Vypadá až moc tajemně. Já radši pouběhnu. Co to tady svítí? Nějaký nahrávky? Oh, vesničani. To je poprvé, co tady tu resapli bednu využiju, jelikož potřebuju tu pistolku obyčejnou. Což já můžu mít třeba jako ještě to, jo. Já můžu mít třeba, že mě to nenapadlo.
Ale tak ta plazma pistolka je stejně lepší, ale že můžu mít třeba i takhle jako silnější věci u sebe. To mi fakt nedošlo tohle. No, to je jedno. A vy ostatní máte všechno. OK. Nemá cenu tady nějak dál zkoumat něco jiného, než je nutného. Má cenu to ničit, jako asi ne, ne. Kudy máme jít hlavně? Asi jak máme jít po cestě, ale asi to jde... asi byli fakt ekologové tady ty vesničany. Všude samý ty, ne, olejový sudy a tak dále. Ajajaj. Já vždycky nenápadně stojí ven. To se lek, ty vole. Watch it, fellas. Ne, musíme se bát maximálně. Cokoliv na mě pošlou, toho já se nebojím. Každopádně okamžitě tady rocketku. Tady dáme ještě minu. Někoho lift upnu, ať je fun. Někoho si lift upnem. Je tu někdo Phantom Elite. Jo, to jsou spousta zabijáků, ty. Sám pro sebe si musím říct lift him. Drone assisting. Mine deployed. Koho sejmeš, někoho tamhle, sniper. Haha, to bylo dobrý. Nikdo vůbec nic nevěděl. Každopádně... Oh, nějak dost achievementů jsem dostal, ale ani nevím za co. Ale prostě jsem to, asi jsem dobrý. Zůstaňme u toho, že jsem dobrý. Sice nevím, co dělám, ale... Já tě stejně vidím. Co je F5? Ach jo. Počkej, já mám granát ještě nějaký, ne? Pochcípejte všichni. Ježišmarja, oni se ke mně pořád to plazej. Do pytle, what the fuck. Revivni mě. Nikdo nesmí zemřít. Co ty máš, ty nemáš airstrike. Tak aspoň airstrike. Ale nechcípně tam. Revivnou. What the fuck. Já nedostanu ten achievement, že někdo nezemřel. Do pytle. To je poprvé, co jsem zemřel. To mi štve. Krutě mi to štve, jelikož a já achievement za to, že nikdo nesmí bleed outnout. Ne, bleed outnout, že nikoho nesmí za sebou nechat v tím. Nějak světlejš najednou. Každopádně, co jiného mohu udělat, než můžu prostě vyházet maximálně zase opět toto. Hned sem dám miny. Hold, musíme být opatrnější. Drone assisting. A bohužel ten critical strike tady není až tak cool, jak by mohl být. Protože to je sniper, má plazmovku a ještě kritika. Ty, než to všechno vyházím. Sejměte toho snipera. Jo, tady mám combo kill. Dobrý. Věžička dobrá, věžička plus jedna, zasloužila si. A tak zase aspoň jsem viděl, jak to vypadá, když zkazíte misi, to jsem ještě nezažil tady. Jo, už na nás jdou, to je sice hezký, že na nás jdou. Pytle, bacha, granát. Nenech se, ty ještě pro něj skočíš, ty vole. Hňupe. OK, musíme být tak čistější. Ten nám nevadí, ať si bouchne. Jo, on vždycky, když se něco snaží udělat, tak je... epic fail, kámo. To je takový epic fail. No, pušou. Tak jen to oplatíme. Tak a sejmě to. Já nechci všechno sejma, vždycky já. Vždycky to napíše tu F5, aby jsem se kouknul. Ale to se nedá ani stihnout se kouknout. Každopádně dáme... Půjdeme tentokrát více tak čištěji. Nechci znovu riskovat.
Jo, no jo, dostávají ty posily, se z toho nezblázně. Ty ono nezabije, už ani na kritikálem, jo. Do pytle. Já nemám plazmu? Mám. Počkej, proč mi to přestalo střílet nějak? Mě to střílelo najednou nějak divně. Mě to střílelo úplně, že jsem se nemohl trefit najednou. Blobíku, kamaráde starý. Počkej, tak jen to osolíme, ne? Dáme jim jejich vlastní medicínu. Airstrike. To je Shield Tech Commander, on ho shieldoval, aha. Ježišmarja, já jsem si ho nevšiml. Do pytle. No, máš smůlu, šmejde. Doufám, že chcíp. Ale udělal mu štít, ale ta mě nezajímá, ta shield sféra. Teď mě zajímá už jenom tamhle je. Já tě ho lift upnu. Jenže já nemám nic, co na něj použít, jo. Deploying helper drone. Jo, bacha, on tamhle je to. Dělo, ale to mi nic... To je turetka versus turetka. Boom, boom. Kde je ten šmejt? To nestačím asi sejmout, no nic, musíme takto. Já nemám náboje. Já musím splnit, pojďte. Já to tu sám zabíjet nebudu. Nechci sniper. Co, commander? Lehni. What the fuck? Si děláš srandu? Ale healuje mě drona. To je skvělý. Škoda, že se nesnažila předtím ten blob. No, jak ho vojal. Jak v anime pornu. Ok, je hotovo, jelikož mi dronka padla. Máme ji těmi dveřmi. Dobré. No. Co to je? Plazma kanon. Rotační plazma kanon. Pojď, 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 pojď do mě, děvče. Pojď do mě, děvče. Aha, už to mám. Jo, to bude zábavné. Jenom to musím načaržovat. Ale to asi nemůžu dát vám, co? Koukáte. Jo, what's up? Zahulíme, jo? Počkej. Open! Ale no to. Ale je tu vzduchu 450, no dobrý. To asi bude solidně hned do háje. Hele, tady je nějaký. Tady je nějaký. Jo. Co já nevím, tyhle ty backpacky mi připadal, nechte si gardy, ten garden mi připadal nejuniverzálnější, já nevím, pokud to není sniper čistě. Ale jako, nevím. Nevím, co bych na to řekl, jako aby jsem si vzal něco jenom proti neobrněným nepřátelům. No jasný. If you want comfort, get a desk job. A my jsme toto. Jo, přesně tak, tohle je bitevní pole. Nesouhlasí s tím. Yeah. But no Sky Ranger. And our comms are jammed. Christ. I hope Barnes is all right. For everyone's sake. Je to jenom minor mise? To by mělo... Up to the roof. An antenna of that size should let us push through the interference. OK, každopádně máme savinka, aby to nebylo fest dlouhý, tak tenhle konec si pustíme příště, včetně tady této epické zbraně. No asi mi nechce zatočit, takhle to nebude efektivní. To je škoda. No nic, já vám děkuju za skouknutí, snad se to dalo aspoň kapku skouknout. Mějte se hezky, uvidíme se zase příště a zatím ahoj.